Z vln Indického oceánu se zvedá úžasný, ztracený svět. Život se v něm ubíral podivnými a báječnými cestami. Přes 70% zdejších zvířat a rostlin nelze nalézt nikde jinde na zemi. Jedno z těchto zvířat však roznítilo představivost všech, kteří je zahlédli. Je to přízračný duch tančící v korunách stromů. Prima uvádí tajemství Madagaskaru. Lemuří duch. Ve vzdálené zemi se rozkládá tropický prales, v němž splývají hranice mezi mýtem a realitou. Jeho hustá klenba ukrývá zvíře, kterému místní kmeny říkají Babakoto, což v jejich jazyce znamená otec. Místní legendy vyprávějí příběh o chlapci, který šel do džungle hledat svého ztraceného otce. Díval se všude. Ale brzy se v tomto zvláštním světě ztratil a také zmizel. Otce ani syna už nikdy nikdo neviděl. Avšak v korunách stromů od té doby strašily dva stíny, podobající se lidským. Ostrované věří, že otec a syn se změnili v babakoty, což je druh lemura známý pod jménem Indri. A podle legendy na sebe otec a syn každé ráno stále volají. Tento magický příběh poukazuje na zvláštní vztah mezi člověkem a tímto okouzlujícím lemurem. Dívat se do očí Indrimu je jako se setkat tváří v tvář s rodinou. A má to svou příčinu. Lemuři jsou primáti. Vzdálení příbuzní společného předka, ze kterého zřejmě vznikly opice, lidoopy a nakonec i lidé. Všichni lemuři, jako tito okouzlující Indriové, jsou naši velmi vzdálení příbuzní. Žijí pouze v jediné zemi na světě. Na izolovaném ostrově, který leží 400 kilometrů od jihovýchodního pobřeží Afriky. Na Madagaskaru. Madagaskar je svou délkou 1600 kilometrů a šířkou přes 500 kilometrů téměř stejně velký jako Francie. Je čtvrtým největším ostrovem na světě. Je to země extrémů a najdeme v ní vysoká pohoří, vyprahlé pouště i bujné deštné pralesy. Indri byl kdysi na Madagaskaru rozšířen mnohem více. Dnes však žije pouze v 10 chráněných pralesích. Jeden z nich se jmenuje Mantadia a nachází se na severovýchodním konci ostrova. Tohle je přírodní ráj. Patří do seznamu světového přírodního dědictví
protože je to deštný prales s jednou z největších druhových pestrostí na světě. Národní park Mantadia je domovem přibližně stovky druhů ptáků, 51 druhů plazů a 84 druhů obojživelníků. Téměř všechny žijí pouze na Madagaskaru. Nemluvě o nespočetných druzích, bizarních, bezobratlých. Tento prales je zemí vody. Tropické liáky smáčejí půdu téměř denně a napájejí divoké řeky. Průměrná roční teplota kolem 20 stupňů Celsia udržuje v Mantadii vlhké klima. Dokonalé prorůst stovek druhů mechů, kapradin a lián. A stejně tak i pro neuvěřitelnou rozmanitost do výšky činících stromů, vytvářejících hustou listnatou klenbu. Ta je domovem 11 vzácných druhů primátů, jako je lemur červenavý nebo lemur vary. Avšak nejcharizmatičtější ze všech je Indri. Nikdo přesně neví, kolik Indriů na Madagaskaru žije, protože často obývají odlehlé pralesy. Jejich celkový počet se může pohybovat kdekoliv mezi 10 000 a pouhým 1 000 kusů. Indri patří k nejohroženějším primátům na Zemi. Ale protože jsou v Mantadii vědecky sledováni a studováni, víme o životě zdejší populace hodně. Každodenní koloběh života v jejich pralesním domově přináší pro rodinu Indriů spoustu dobrodružství a příležitostí. Pětičlenná rodinka strávila noc spánkem v korunách stromů ve 30-metrové výšce. Mají stálý denní režim a vstávají překvapivě pozdě. Začínají se probouzet až kolem 9. hodiny raní. Indriové žijí v pevně stmelených rodinách, kterým vévodí dominantní samice. Na rozdíl od ostatních primátů, u mnoha druhů lemurů šéfují samice, které jsou zodpovědné za prospívání svých rodin. Tato 14-letá samice je již matkou dvou nedospělých synů. Ale v její rodině je i nová tvář, pouze 4měsíční dcera. Starat se o batole a adolescenty dá práci. Ale matka má podporu svého druha. Indriové jsou monogamní zvířata, tvoří páry na celý život. Tento pár dosáhl důležité fáze v životě rodiny. Jeden ze synů se brzy stane nezávislým, zatímco dcera se nachází v prvním zranitelném období života. Každý den přináší nové náročné úkoly. Jak nalézt dostatek potravy pro rostoucí rodinu, jak ubránit vlastní území a udržet se v bezpečí před predátory.
Indriové, tak jako všichni lemuři, mají za sebou dlouhou historii přežívání navzdory nesnázím. Madagaskar je nejstarším ostrovem na světě. Jeho příběh začal přibližně před 90 miliony lety, když se jižní superkontinent Gondwana rozdělil na kontinenty, které známe dnes. Když se od Afriky oddělila Indie, odtrhl se velký kus země, který byl odnesen daleko do moře, a zrodil se Madagaskar. Asi o 65 milionů let později si do tohoto ztraceného světa našel cestu nový život. Navzdory vší nepravděpodobnosti, moře na jeho břehy náhodně vyplavilo zvířecí trosečníky, včetně primitivních primátů z Afriky. Ti se na tomto doslova neobydleném ostrově vyvíjeli, až z nich nakonec vzniklo přes 100 druhů lemurů, kteří žijí na ostrově dodnes. Lemuři se přizpůsobili životu v různých prostředích ostrova. Na dalekém severu se nachází rezervace Ankarana, přírodní kamenná pevnost. Lemuři korunkatí zde opatrně našlapují po vápenci ostrém jako břitva, známém jako cingy. V chladné vysočině středního Madagaskaru se vyskytuje nejspolečenštější lemur, charismatický lemur Kata. Žije ve velkých rodinných tlupách a je nejpřizpůsobivějším druhem lemura. Snese velké vedro i zimu. Jedním z nejrozšířenějších ze všech druhů je nejpodivnější lemur noční, Ksukol ocasatý. Tento zvláštně vypadající tvor si založil způsob obživy na používání prodlouženého prostředního prstu. Vydloubává s ním potravu, včetně larev z dutin stromů a dužiny z kokosových ořechů. Je to zřejmě vývojově nejstarší druh lemura, nejbližší žijící příbuzný oněch původních primátů, trosečníků. V některých oblastech svého rozšíření sdílí prostředí s Indrim, například v deštném pralese Mantadia. Dnes jako každý den je nejnaléhavějším úkolem dominantní samice najít dostatek potravy pro celou rodinu. Indriové žerou listy. Mnoho a mnoho listů. Polovinu času, kdy jsou vzhůru, tráví jídlem až 8 hodin denně, protože výživná hodnota jejich potravy je velmi nízká. V porovnání s většinou ostatních lemurů mají indriové vyšší hmotnost, váží až 10 kilogramů, zhruba stejně jako lidské batole. Jediný způsob, jak si tuto hmotnost udržet, je spořádat 1,5 kilogramu listů denně. Přirozeně si první listy vybírá dominantní samice. Její celoživotní partner je ve skutečnosti až na konci rodinného pořadníku. Samice, pokud jsou vyrušeny, dokážou být agresivní a tak si při žraní udržují odstup. Samičí dominance se v lemuří společnosti vyvinula z velmi dobrého důvodu. Matky si zajišťují tu nejkvalitnější potravu, protože nesou tíhu péče o potomstvo. Mít dostatek mléka pro vyvíjející se mládě vyžaduje příjem energie navíc, a proto samice musí jíst za dva. Rodina spolupracuje při všem, co dělá.
Samice je brzy připravená přesunout se za potravou na jiné místo. Matka s mládětem jde v čele, za ní následují synové a táta vše jistí ze zadu. Rodina se o svůj pralesní domov dělí s mnoha různými zvířaty a s novým dnem má každé z nich spoustu práce. Mantadia je útočištěm četných endemických madagaskarských barevných chameleonů, včetně jednoho z největších na světě, chameleona Parsonova. Na rozdíl od většiny ještěrů, kteří žijí v pralesním podrostu, se chameleoni adaptovali na život ve větvích. Mají silné chápavé prsty i ocas, který mohou obtočit kolem větve. Takže i tento obr dokáže šplhat. Menší chameleon krátkorohý se také vydal na lov. Každodenní dramata studenokrevných živočichů v Mantadii se odehrávají v tichosti, na rozdíl od dramat těchto hlučných lemurů. Lemur Vary je dokonce ještě hlasitější než Indry. Sice to zní jako válečný pokřik, ale jde jenom o ranní budíček. Lemuři mají slabý zrak a tak spolu komunikují hlasem a pachem. Variové volají často, aby zůstali v kontaktu a vzájemně se varovali před nebezpečím. Možná to jsou hluční sousedé, ale mezi lemury obývajícími Mantadii dochází ke konfliktu zřídka kdy. Variové se živí ovocem a nektarem a tak s Indrií o potravu nesoupeří. Indriové se pohybují po denní trase dlouhé asi 800 metrů, která tvoří okruh, spojující stromy, na nich si zvířata hledají potravu. Dominantní samice každý den trasu pozmění, aby rodina mohla využít i jiné oblasti. Nejoblíbenější v jídelníčku rodiny jsou křehké mladé listy, které tvoří 70% potravy. Ty nejlepší rostou vysoko v korunách stromů, kde se jimi živí samice. Staré, tuhé listy tak chutné nejsou. Bohužel pro níže postaveného otce je to často to jediné, co může najít. Samice mu totiž nedovolí vyšplhat na vyšší větve. Avšak svým potomkům přístup ke kvalitnější potravě povoluje. Jejich zdravý vývoj je jejím nejvyšším cílem. A dospívající synové jsou věčně hladoví. Indriové jsou ze všech madagaskarských lemurů nejvíce stromoví a na zem se stupují málo kdy. K životu ve větvích jsou dokonale přizpůsobeni. Jsou i vynikajícími skokany. Mají silné svalnaté nohy umožňující úctyhodné výkony. Jakoby je skoky dlouhé i přes 10 metrů nestály žádné úsilí. Thank you.
Když se Indry připravuje ke skoku, drží tělo vzpřímeně. Jeho oči směřují dopředu a tak dokážou přesně odhadnout vzdálenost. Indriové mají částečně srostlé prsty na nohou i na rukou. Umožňují jim pevné sevření větve, které je důležité pro předejítí fatálnímu pádu. Mistrovské zvládnutí umění skoků trvá mladým lemurům jeden rok. Učí se, jak najít nejvýhodnější cestu mezi stromy. Čeleď indriovití patří k velkým lemurům. Jedním z nejkrásnějších lemurů je Sifaka kokverelův. Žije stejně jako Indry v malých rodinných skupinách, ale domov si našel v listnatých lesích západního Madagaskaru. Na rozdíl od deštných pralesů, kde jsou listy vždy dostupné, zde sezóně opadávají a sifakové si musí potravu pracně hledat. Stejně jako indriové jsou skvělými skokany. Také se spouštějí z větví ve výškách a mají dlouhé ocasy, které jim pomáhají udržovat rovnováhu. Atletickou stavbu těla sdílejí i s dalším příslušníkem čeledi indriovitých. Žije zde také Sifaka malý, který obývá i madagaskarské deštné pralesy a pouště. Za svou přizpůsobivost vděčí rozmanité potravě. Sifakové malí tráví, tak jako ostatní indriovití, většinu života v korunách stromů. Když při vzácných příležitostech se stoupí na zem, pohybují se po ní skoky do strany pozadních nohou. Avšak vysoko ve stromech jsou elegance sama. Všichni madagaskarští lemuři mají až na Indryho dlouhé ocasy. Jeho ocas se zkrátil na pouhých 5 cm a tak je sotva viditelný. Zůstává záhadou, proč jenom tento lemur přišel o dlouhý ocas, který je u všech ostatních druhů tak důležitý pro udržování rovnováhy. Jedním z charakteristických rysů Indryho, stejně jako všech primátů, je palec postavený proti ostatním prstům, který umožňuje sevření. Právě to, společně s jeho velikostí a vzpřímenou pozicí při sezení, mu ve větvích propůjčuje téměř lidský vzhled. Není divu, že mýty a legendy místních kmenů zobrazují Indryho a člověka jako jednu bytost. Ale nejde jenom o vzhled. Rodinný život Indryho je zrcadlem toho našeho. Tak jako my, oba rodiče věnují velkou část života výchově potomků. Dominantní samice a samec po dosažení pohlavní dospělosti přibližně v 8 letech vytvořili celoživotní partnerství. Jejich synové sice vypadají jako dvojčata, ale jsou různě staří. Staršímu je kolem 6 let a mladšímu bratrovi jsou asi 3 roky. Jako malí se těšili bezvýhradné péči své mámy, ale ta nyní patří sestře. Mláďata se spoléhají na to, že je máma povede a otec bude chránit domov rodiny.
Po činorodém ránu si rodinka dává krátkou pauzu. Listy nejsou lehce stravitelné. Zatímco indriové odpočívají, jejich těla pracují přes čas. Fermentují listy, aby z nich bylo možné vstřebat živiny. Je to dobrá příležitost pro vzájemnou úpravu zevnějšku. Indriové při česání používají speciální hřeben. 4 zuby srostlé dohromady. Péči o srst se věnují dokonce i mláďata. Je to sociální dovednost používaná k získání laskavosti od mámy, jako třeba sání ze struku nebo svezení. Avšak tato poklidná scéna netrvá dlouho. Mladý samec se brzy začíná nudit. Problémoví teenageři nikdy nepředstavují poklidnou společnost, odpočívají tak, že se vzájemně provokují. Matka by si možná přála uniknout, ale klid jí dopřán není. Dcera si chce také hrát. A máma funguje jako dokonalá prolezačka. Dcera zatím sotva opustila bezpečí mámy na břicha, ale teď ve 4 měsících je důležité, aby se naučila šplhat. Matka na ní neustále dohlíží. Učit se skákat metodou pokus omyl ve výšce 30 metrů je riskantní záležitost. Procent mláďat lemurů do 2 let uhyne a mnoho z nich právě následkem nešťastných pádů. Na Madagaskaru žije jen málo jedovatých hadů, ale tento hrozný psohlavý používá jiné metody lovu. Loví ve dne i v noci. Pomocí tepločivných lícních jamek dokáže na dálku poznat teplokrevné živočichy. Samice dorůstají délky přes 2 metry. Svalnaté tělo je stavěno na udušení oběti, dřív než ji had spolkne v celku. Hrozný psohlavý se živí vším možným, ještěry, netopíry a dokonce i malými lemury. Avšak mláďata indriů na jídelníčku nemá. Jsou příliš mrštná, než aby je bylo možné přepadnout ze zálohy a jejich matky jsou neustále bdělé. Dominantní samice, narozená a vyrostlá v Mantádii, dokonale rozumí životu v tomto pralese. Prozkoumala každé patro svého území a dokáže mezi 100 druhů identifikovat kolem 76 jedlých rostlin. Přesto lemuři nejsou proslavení svou inteligencí. Ale jsou to zvídavá zvířata a i když nemají velkou mozkovou kapacitu, dokážou ji dobře využít. Nastal čas, aby samice předala dceři své znalosti. Za 2 měsíce bude odstavena a začíná si už zvykat na tuhou potravu. Matka ji učí vlastním příkladem. Nosí ji a ukazuje, které rostliny jsou jedlé. Tohle absolvují všechna mláďata, aby se naučila,
jak najít dokonale vyváženou potravu. Musí si utrhnout a ochutnat vše, co žere matka. Její tříletý bratr je už zkušený, ale stále se od matky příliš nevzdaluje. Ten šestiletý je mnohem samostatnější, ale pohlavně dospělý bude až za 2 roky. Prozatím si bratři mohou upouštět páru ve vzájemných potyčkách. Ale tak jako všechny odrostlé děti, i oni dospějí, až přijde čas. Naše rodina žijící v Mantadii má ze všech madagaskarských Indriů k dispozici nejrozsáhlejší území. Přesto její teritorium zahrnuje pouze 1/4 kilometru čtverečního. Je právě tak velké, aby jí poskytlo kolem 76 různých druhů jedlých listů, které pro svůj energetický životní styl potřebuje. V tomto bohatém pralese s tolika druhy na výběr bude rodině trvat asi 2 týdny, než se vrátí za potravou na stejné místo. Listy stromů tak mají dost času znovu vyrašit. Území rodiny lemurů Vary je 4x větší než Indriů. Za plody, které tvoří až 80% potravy, putují dále. Živí se širší škálou mantadijských rostlin, více než 130 druhy. Plody a nektar jsou bohatším zdrojem živin a tak jídlem tráví kratší dobu, pouze asi 1/4 dne. Lemuři Vary jsou v porovnání s Indrií méně aktivní. Polovinu času tráví spánkem. Ale když nastane odpoledne, i Indriové jsou připraveni dát si šlofíka. Během nejteplejších měsíců denní teploty dosahují 30 stupňů Celsia. Mnoho obyvatel pralesa tráví den odpočinkem. Například tento dokonale maskovaný ploskoreb. Vlhký vzduch se hemží bodajícím hmyzem, čemuž se Indriové snaží vyhnout a sedí dole ve větvích. Během teplého vlhkého období tráví Indriové více času odpočinkem. Trvá až do pozdního odpoledne, kdy se jako podle hodin začne ozývat jejich alarm. Zpěv zahajuje dospělý samec dlouhým nízko položeným vitím. Každá rodina má svou vlastní jedinečnou píseň. Písně jsou ve vysokých tónech, aby pronikly hustým listovím, a jejich ozvěna zní až z kilometrové vzdálenosti. Hlavní funkcí písní je vymezení teritoria. Za obranu domova rodiny nesou odpovědnost samci.
a dnes se k otci přidávají i nedospělí synové. Mantadia se rozkládá na pouhých 150 kilometrech čtverečních. A tak zde mezi lemury existuje tvrdé soupeření o prostor. Každá ze sousedních rodin má rostoucí mláďata, která nakonec budou soupeřit o svůj vlastní domov. Samci indriů si svá území hlídají a hranice vyznačují pachovými značkami. Je to varování potenciálním vetřelcům, aby se drželi dále. Dospělý samec také pokračuje ve volání, kterým proklamuje vlastnictví území jeho rodiny. Sousedící rodiny zůstávají tímto způsobem v kontaktu a jejich odpovídání se slévá ve sborový zpěv. Indriové jsou něžní obři lemuřího světa. Některé jiné druhy lemurů se dostávají se sousedy do zuřivých soubojů. Ale míru milovní indriové se tomu vyhýbají. Velkou měrou díky teritoriálnímu volání samců. Ale při střežení hranic rodina na někoho pozapomněla. Osamělé mládě je zranitelné. Fosa, vzhledem na půl pes, na půl kočka, je největší šelmou na Madagaskaru. Na půl zatažitelné drápy a mimořádně ohebné klouby končetin jí umožňují šplhat po stromech. A to je zásadní, protože 50% její potravy tvoří lemuři. Indriové spouštějí poplach. Mládě je okamžitě zpět v obětí matky. Největší hrozbou indriů však nejsou přirození predátoři. Bohužel jejich domov, deštné pralesy, rychle mizí. Indry kdysi obýval obrovské území panenského deštného pralesa, který pokrýval východ Madagaskaru. Ale lidé stromy kácejí kvůli poptávce po tvrdém tropickém dřevu a také, aby získali půdu pro pěstování kulturních plodin. Za posledních 60 let takto zmizelo 50% madagaskarských pralesů. Počty indriů rychle klesají a nyní jsou tato zvířata považována za kriticky ohrožená. A nejsou to jenom indriové. Všichni madagaskarští lemuři patří mezi nejohroženější primáty na Zemi. Nejde o nový problém. Od doby, kdy před 2000 lety připluli na ostrov lidé, vyhynulo nejméně 17 druhů lemurů. Většina z nich byly větší lemuři, než které známe dnes. V pralesích ostrova se kdysi potulovali lemuři velikosti gorily a fosy vzrůstu lva. Obrovské fosilní lebky těchto dávno vyhynulých zvířat jsou nacházeny po celém Madagaskaru. Tito obři představovali pro lidské lovce snadný cíl. Nakonec je lidé vyhubili. Na některých místech jsou lemuři loveni stále.
Do jejich ochrany se však zapojuje stále více místních komunit a tak tato hrozba klesá. Největší nadějí pro madagaskarské lemury ale představuje ochrana jejich životního prostředí, pralesa. Indriové se v zajetí nerozmnožují a proto jejich budoucnost zcela závisí na přežití divoké populace. A rezervace jako Mantadia jsou o to cennější. Mají dobrou šanci na přežití. V neposlední řadě i díky zvláštnímu vztahu, který mají s místními obyvateli. Domorodci si tradiční legendy předávají z generace na generaci a tak Indrie stále považují za žijící duchy svých předků. A díky ekoturistice těží ze sousedství Indriů celé komunity. Nastává soumrak a naše rodina se přeskupuje k poslednímu jídlu dne. Opět jsou to listy. Mladí mají neukojitelný apetit. Musí růst a sílit, aby se dokázali vyrovnat s velkými životními úkoly, které je čekají. Vše se děje za dozoru rodičů. Nejstaršímu synovi zbývají na přípravu k dospělosti ještě 2 roky. Bude prvním, který bude riskovat a překročí hranice sousedního území, aby si našel partnerku a nový domov. Malá samička stráví s mámou a tátou ještě nejméně 8 let. Možná se o jejich přízeň bude muset dělit s dalším novorozeným mládětem. S každým dnem má o něco víc sebedůvěry, vzdaluje se od mámy na delší dobu a prozkoumává stromoví do větší vzdálenosti. Nakonec si najde partnera a povede svou vlastní rodinu. Ale zatím si užívá bez starostných her. Když se den chýlí ke konci, rodina se na noc usazuje na svém oblíbeném stromě, v bezpečí v srdci Mantadie. Madagaskar je ztracený svět, z jehož úžasných magických pralesů si někdejší trosečníci udělali svůj domov a vyvinuli se v okouzlující tvory. Rodina, která žije v neporušeném panenském, chráněném deštném pralese, má před sebou slibnou budoucnost. Je to pevně stmelená skupina, které se daří ve vrcholcích stromů díky vzájemné oddanosti jejich členů a víře místních lidí. Jsou to lemuří duchové pralesa, kteří i nadále rozněcují naši představivost. České znění připravili Alfred Strejček, Stanislav Jelínek, Tomáš Kapic, Jaroslav Kosán, Jana Janoušková, Daniel Košťál, Jaroslav Richter a Lea Suchánková. Ve společnosti Česká výrobní SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2017.